Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude to, že oni se zahrajou. Ano. Takže nebudeme to okecávat a jdeme rovnou na to. To asi poznáte, co to bylo, protože to je Baby Shark a to je písně pro Elišku. Ale mám svoji verzi, takže to bude úplně jiné. Teď si pokusím zahrát prostě Jingle Bell. Pokusím se to zahrát. Teď se vám pokusím zahrát. Ty přemýšlím, co bych vám ještě zahrála, ale asi zahraju Svenka Svenka Little Star. To bylo z dnešního videa všechno a u dalšího videa se mějte krásně a čau. A kdybyste chtěli nějaké pokračování, napište do komentářů a bude pokračování. Tak zase příště ahoj.